Dámy a pánové, prostě vás vítám v mém táboře, mnou osvobozeném táboře, nutno podotknout, když jsem to osvobodil úplně sám, maximálně tam ten Pepa, nebo jak se jmenoval, mi pomohl, protože jsem tam to trošku nezvládl, ale každopádně, celé jsem to osvobodil sám, je to úplně nádherné teď, jak je to tady pryč od těch jejich nějakých tady těch staveb a takhle, a prostě, hej, já jsem hrozná one man army, Každopádně, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu naší série Dying Light 2, Stay Human. A dneska budeme opět pokračovat tady v té hlavní lince, protože je docela zajímavá, zdarborci. Přesně tak. A vítám vás, prostě budeme pokračovat, asi tady nebudu to víc obkecávat, není ani jak, ani proč, ani... No, asi jsem to tak nějak jako vysvětlil. O, lednička, dej mi, budu mi něco... Ach jo, vole... Ach jo, nic není v ledničce, no nic jdeme osvobodit Karla, myslel, že už je osvobozený. A odpadky, kámo, hej, prázdná lednička, prázdné odpadky, to je hrozný. A teď někdo měl rozehrát tu dámu. A tak to je jedno, pojďme na to. Pilgrim, where's everyone else? They were attacked, where are the crystals? Over there. Radio Sophie, fast. Sophie, I have Carl. He's okay. What about you guys? Sophie? Sophie? Are you there? You have to help the maiden. Where's Jack and Joe? They fled the camp as soon as they heard the sound of fighting. I don't know what they're planning. They said they were waiting on backup. What backup? I don't know exactly. Joe was talking about the renegades. Remnants of the old army, stationed on the dam across town. Lately, they've been spotted at the bazaar. Where should I go? Tango Motel. Sophie's hideout is there. Run! Fast! Go now. No time to waste. Jak jsi stihl tak rychle sednout? Ty jsi hodně nějaký teleporter. Já se tady ještě podívám a hned na to poběžím, jo? Pěkný malůvky, no. Hned poběžím, počkej, jo? Klídeček Karl, jo? Nebudeme to tady nějak hrotit, no. Hele, zavřu tě tu, jo? Ať jsi tady sám a máš klid a můžeš si, nevím, třeba... No, to je jedno. Každopádně, pojďme, dámy a pánové, něco je ze Sophie, protože se nějak jako odmlčela, řekněme. A to je hodně podezřelé, protože ona je velice ukecaná, takže jdeme na to. Snad to doskočím. Možná jsem to, mám tady, jsem to nedoskočil, ale přežil jsem, takže to je hlavní. Každopádně tady je už ta zóna hnusná. Tady to, jak to někdo pogrcal, to fakt vypadá jak nějaký grcky. Au, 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 au. Takže, každopádně, tady je ten Hotel Tango, Motel Tango. Tady jsme tehdy byli přece, jak jsem nevěděl, jak se dostat dovnitř, tak teď už to víme. Teď už to víme, dostaň se do Motelu Tango. Hey then, I heard some noises coming from Jack and Joe's little village. That's not all, Hakon. Sophie and Barney's hideout was attacked. It could be peacekeepers. Fuck. Remember what you're here for, Aiden. We were supposed to get into the central loop and not get involved in local conflicts. Don't get involved in this. Go back to the metro. We will share what we have with Aitor, and maybe he will let us pass. Ty vole, teď asi to rozhodnutí, s kým půjdeme, že? You're right. I'll head to the metro station. Smart decision. I'll be in touch. Nevím, jestli to bylo to nejchytřejší, co jsem měl udělat. Nejsem si teď úplně jistý. Ale na druhou stranu, ty vole. Jako ta Sophie a oni to jako, víte co, stejně furt makáme pro ty PK. Zjišťujeme pro ně nějaký ty jako záležitosti. Stejně nás prostě je tam, jakože, myslím, že se o sebe postarají sami ta Sophie. Pro nás je důležitý dostat se do toho metra, tam bychom se asi dostali tak či tak, ale nechceme prostě fightit s těma PK, nechceme tady mít prostě problémy s něma. Protože mi furt jsou asi sympatičtější než tady tihle, ten Karl a toto. Asi tím úplně ale zazdíme už všechny vztahy, které máme jako společné s těmi. Tyhle, dobře jsem skočil na to kopy, viděli jste to, to bylo hodně hustý. Tak, chytej.
Ty vole, no já nic neříkám radši. Protože Hakon má pravdu, protože jo, náš úkol je úplně... No, to vezmu si tu palici, ty vole, vypadala zajímavě. Každopádně Hakon má prostě pravdu, nám jde o to hlavně se tady dostane, se zamíchávat tady do nějakých konfliktů. Pomohli jsme jim osvobodit tam ten tábor Jacka a Joea. A prostě jako, chápete, jo. Pojďme za tím Aitorem. Ty vole, tady je nějaký questík. Počkej, počkej, sentimentální dohoda. Ale tady bude i potom. So that was a fucking lie. Pojďme udělat ten quest, já jsem vám slíbil tu hlavní linku, tak pojďme na tu hlavní linku. I didn't go to the motel. You were right. There was something fishy about it. It looks like you were getting close to the truth. Either they killed Lucas, or they know who did. We'll force them to talk. How will you do that? By taking control of the water tower. Jack and Joe took off somewhere. Only stragglers left in the tower at best. This is the only source of water in the area. And whoever controls the water controls old Villador. So you'll take it by force? I could. With the bandits gone, the bazaar will station guards at the tower. At the first sight of the PK, there'll be an immediate clash of forces. Well, I don't want to give them an excuse for war. However, if someone took over the tower quietly, it would be a fait accompli. So you want me to sneak in there? Yes. And disarm the charges left by Jack and Joe. Take out whoever's left up there. But be careful. The tower's the tallest structure in the area. The only way up was cut off. I can try. Seems like the only option right now. All right. Go for it. If you pull it off, we'll gain massive leverage for the bazaar to tell us who the killer was. OK, nájezd je hotovej. No, takže jsme se prostě přidali asi tímhle oficiálně k PK, protože teď nás asi už nebudou chtít, jako bylo tam něco, nevím, necháme to takto. Já jsem se stejně, jako se mi víc líbili ti PK, než ty postavy tady těch z bazaru, těch lidí. Stejně mi nejlíp zatím, jako nejlepší mi zatím přijde prostě Hakon, který mi takový asi nejvíc sympatický, taková zajímavá postava, navíc nás zachránil jako jediný. Tam v bazaru nás chtěli, že ho oběsil, jsou tam takový divný postavy. No prostě jsem nechtěl to jet s bazarem, protože tyve, ten bazar je takový divný, plný jako divných lidí. Myslím si, že ani jedna strana není úplně dobrá, ale v tom bazaru jsou takový... Looks like the bandits fled the water tower. It's unoccupied. Aider wants to take control of the water and force the bazaar folk to talk. So this is how he's looking into Lucas's murder. He's not such an idiot after all. But watch out for Joe, Aiden. The guy's a clown, but he's dangerous. I doubt he'd just run off like that. No, tak to tady vybereme. Kdopádně, co jsem chtěl říct, takže prostě tam jsou takový prostě hrozní mafiáni, víte co? A takový prostě, nevím, taky gauneři a toto, že více mi líbí tady tíhle se mi prostě líbí víc, to jsem chtěl tím říct. It's taller than I thought. Damn. Tak, pojďme dovnitř, borce, já to tady jenom rychle oběhnu. Opovaž se na mě vůbec šáhnout. Blbečku jeden. Tak, v pohodce. Otevřeno, jdeme dovnitř. Jack and Joe are in the tower. They're gonna blow it up. Fuck. You can't let that happen. The tower's mined. Try and disarm the charges. Fast. Oh shit. Tak pojďme to odstranit. Takhle se jakože zneškodňují bomby? OK, jako nebudu ti o tom mluvit. Jako vývojářům, ale myslel jsem, že aspoň třeba jak v CSku to tady budu defuzovat prostě s kitama nebo něco, ale očividně jako náno. Zajímavý. Tak pojďme. Já ale jak můžu být tak blbý, prostě proč to chcou odpalovat? Whip? Jo, tady mám, musíme jít. Já si říkal kudma, ty brdě, hop. Ten vedlejšák pak uděláme asi v příštím díle.
Protože, no asi chápete proč, jo, dneska děláme hlavní úkol, hlavní linku. Já zase mám takový divný prostě lagy, ale úplně nechápu proč. Tak, pojď rychle, Aidene, dolů. Super, klídeček, v pohodce, dostáváme se tam. Kdybych to odpadl třeba tím, že bych do toho omylem bouchl, víš co? To bylo hodně... A hele, tady je. Pustíme žebřajs, kdyby jsme náhodou spadli. To je pěkně, tady jsou taky pojistky. What? A kudy má dál? Však kudma, ne? Aha, tak asi ne, tak kudma dál. Možná vnitř ke mně napadá. Jo, určitě. Pust se Aidene. Tak, ono je to vždycky tak hezky označeno tou žlutou barvou, že to je fakt jako dobře se tady orientuje člověk, no. Jenom to, ona někdy splývá. Tak jdeme dovnitř, protože já se tady ještě rychle takhle oběhnu perimetr, jestli náhodou není nějaký secret, ale není očividně. Takže takový rychlý kolečko Aidene dáme. A jdeme dovnitř. Otevři dveře. Pšt. Hele, na to bude ještě dost času, já si první vezmu tady inhibitorek. Víš co? Dva inhibitory, tak to si děláš srandu. Hodně dobrý. Tak, teď jim to tady nenápadně zneškodníme. Způsobem, který se jmenuje... Vem si to do kapsy. Jakože spíš bych teda čekal, že... Není to fakt třeba, teď kdyby to odpálil, já bych vybouchl, víš co. To bylo hodně funny, no. Musíme se nějak dostat nahoru teď, ale... Tak, voda je každopádně v bezpečí. Nevím, jak jsem sem vyskočil, jestli to byl vůbec správná cesta, ale who knows. Jack and Joe. Myslíte, zabijeme oba nebo jenom jednoho z nich? Ty vole, to je hodně nepříjemný. Jak se to houpe, fujky. Nic se v tom nenachází, bohužel. Of course the fuck is up. Either the bizarre jack holes or the PK. They'll be on us the moment we come down from here, buddy. Fuck, we lost it, man. That's why it's time for fireworks. Nobody's getting out alive. Joe, I don't want to die, you asshole. Hey, who's there? Stop, or we'll blow the goddamn tower, I swear. I found the bombs. Let's talk. The time for talking is over. We're gonna fuck this place up. You're not listening. You're done. I want it to be over. And to leave the city safely. Now help me, and I'll help you. You're fooling yourself, Jack. Nobody's letting us out of here alive. Look, I am a pilgrim. Let's just blow it up already. I dare you. I know you won't do it. Don't listen to him, Jack. It's over. Fuck it up! I don't know. I'm scared. Joe, wait. Joe, hey, isn't that the pilgrim who showed up at the bazaar recently? Maybe. Pilgrim or Pope. So what? Don't you get it? If he's a pilgrim, he can get us out. Lead us out of the city to someplace safe. I don't trust that fucker. You don't trust anyone! I told you to play nice with Barney when we had the chance! Fucking listen to me for once! Well, play nice with Barney? What for? To make him get the fuck out of the bazaar! After what we found out from the peacekeepers. We tipped off the fucker, gave him a chance to run. But he thought he was too clever for that.
They warned Barney. About what? Well, about Lucas wanting to take him in on weapons charges, among others. But set a trap for him for weeks. And instead of politely getting the fuck out of here, he tried to play cute instead. So, Barney knew Lucas was after him. The moron wanted to start a war in all Villador. And you ask me, war's the last thing we need. Money, crystals, that's a different story. That's why I tried to put an end to that rabbit dog and his sister. So, Pilgrim, will you get us out of the city or what? Calm down, Joe. I won't fucking calm down. Get us out of the city, Pilgrim. To the nearest safe settlement. And no one will die here. I can get you out of town, but first I have my own business to take care of. You need to hide somewhere and wait. Sounds like a huge risk. No risk, no gain. He's lying, Jack. There's no other way. Fuck! I don't like it. I fucking don't. But okay. We'll be waiting for you in the tunnels near the Tango Motel. We'll give you a signal when we get there. Good choice. Now give me the detonator, Jack. Ale možná jsou to trochu hajzly, ale na druhou stranu jako radši to budeme vyjednávat, třeba pak aspoň budeme mít nějaký zajímavý questík, protože ty, víte co, kdyby tam byla možnost, ať s nima jako vyjednává, tak kdyby to nevedlo k nějakému třeba dalšímu zajímavému questu, víš co. A tady je jako hodně se toho vychlastali borci. Tak to tady rozbijem aspoň. No, každopádně, dobrý, tak pojďme, jo počkej, tady je ještě páska. Turistická kancelář Podková, OK, tak pojďme si ještě před tu pásku vám ještě dám. Jo, tady, turistická kancelář Viedoru Podková. Toto je prezentace čtvrti Podková, sponzorována turistickou kanceláří Viedoru. Podková je nejstarší čtvrtí starého Viedoru, kdysi ji obklopovali středověké hradby, které měly s trochou fantazie právě tvar Podkovy. Dlouho zde sídlili řemeslníci a umělci všech profesí od sklářů přes zpracovatele kůže až po řezníky a jejich jatka. V názvech ulic můžeme často pozorovat záblesky historie dělnické čtvrti. Tak, pojďme na to. Horseshoe is the oldest part of the city with some buildings dating back to the 15th century. Its name comes from the shape of the walls that bordered it in the 17th century. The district is also home to the water tower, formerly the bell tower built out of a military outpost. Its small winding streets bear odd names whose origins have faded with history. It's the home of the last craftsmen's workshops and antique stores, the spirit of a bygone era. The greatest poets sought inspiration in Horseshoe, and their souls soar above its rooftop still. Perhaps, brave traveler, you too will find inspiration here. Today, Horseshoe is a favorite meeting spot. Especially for lovers. I, myself, once met a match from a dating app there whose bio said he was a 30-year-old dolphin trainer with the body of a Greek god. Unfortunately, the man who appeared was a 50-year-old vacuum cleaner salesman who brought his mother along. The date was a bust, but at least I was able to buy the latest turbo duster model at a killer price. OK, takže víceméně, co se tam říká, tak je tady napsáno v tom nějaké vysvětlivce nebo takhle. Jediné, co tam bylo navíc, tak třeba, že se ty budovy datují až do 15. století některé a zároveň ta buchta tam na konci říkala, že prej je to teď, že ta Podkova je nějaké jako místo zamilovaných, že tam dokonce dostala nějaký meč v nějaké apce, takže asi Tinder, a že to byl prej nějaký 30-letý trenér delfínu s úplně úžasným tělem, ale když se domluvili na rande, tak nakonec došel pro nějaký 50-letý týpek a ještě sebou vzal i svoji mamku, ale že aspoň dostal nějaký vysavač nebo něco takového za hrozně dobrou cenu. No prostě hovno. Každopádně pojďme konečně tu vodu zabezpečit. So what now, Aiden? Smart guy. Who gets control of the water? Podpora města.
Když přidělí zařízení strážcům míru nebo přeživším, začnou ovládat i zónu kolem něj. Když frakce převezme zónu, vybuduje v ní své struktury, strážci míru začínají instalovat bojové pasti, přeživší budují parkourové pomůcky, které ti usnadní pohyb. Čím víc zařízení přidělí žedné frakci, tím bude daná frakce silnější a bude schopna montovat ještě lepší struktury. Aktuální stav podpory města si můžeš zkontrolovat v nabídce mapy. Dobře, takže tady prostě musíme se rozhodnout, koho z nich prostě. Dívejte, to je hustý, jak máte takhle a tak to hodíte takto. Hej, jo, tak to už musíte dát rovnou těm strážcům míru, podívejte se, jakou pevnost oni tam udělají, zatím to tihle tam skoro nic neudělají. Tak jaký dopad? Odměny autopasti přináší vodu do města. Lana přináší vodu do města. OK, tak tihle dávají lana. To je docela dobrý, upřímně. A tihle dají autopasti. Jo, takhle, tak je to bude vybuchovat. Hustý. A přepnout video je C-čkem a přináší vodu. Jo, my budeme takhle jako moc... Tak to je dobrý, to je pěkný, to je zajímavý, že budeme moc takhle běhat. A to je úplně stejný. No... A každopádně, co tady jsou? Autopasti, vystřelovačka břitev. OK. Elektrické pasti, jasný. Pak jsou tady balíček kuše, OK. Zápalné lucerny, kyvadlové pasti a UV past. To je hustý. Tady to tihle dávají lana, vzduchové pytle. To je hustý. Přistávací vaky, zmírní tvůj pád, pomůže ti dostat se na zem rychleji. To je hrozný hovno, ale vypadá to hustě. Přeživší oživují. To nebudu potřebovat, já neumírám. A nepřišel tam náhodou Julien? Julien? No jasně, že to je on. Větrací otvory, které zvyšují tvou mobilitu z para... Jo, takže padák v konce. Vylepšené vzduchové pytle. Ukáž. OK, takže vyletíš ještě výš a obousměrná lana. Hele, mě se víc líbí prostě strážci míru a to hodím strážcům míru. OK, máš odemčenou úroveň oddálení podpora města. S tiskem M vstoupíš na mapu. Dobře, ukáž. OK, s pomocí otevři úroveň přiblížení podpory. Jo, takhle, aha. Úroveň přiblížení podpory města tě informuje o současném stavu zón ve městě, tedy o zónách neutrálních i těch, které ovládají strážci míru nebo přeživší. Dobře, děkuji. Tady najdeš různé městské odměny, které dostaneš za přidělení zón frakcím. Pokud chceš přiřadit zónu, objev příslušné zařízení, vodárenskou věž nebo elektrostanici, aktivuj jej a přiděl jej frakci, kterou chceš podpořit. Dobře. A kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 6. Ale jich je jenom 6, ty brďo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 4. Jo, dobrý, takže fakt to musíte, abyste dostali ty nejlepší odměny, tak to musíte fakt hodit všechno úplně jedné té frakci, abyste dostali všechny ty odměny. Možná to můžete mixovat, ale já tenhle run pojedu jenom prostě s PK, protože mi jsou fakt jako sympatičtější, ten Aitor mi přijde daleko sympatičtější než ta Sophie a prostě celkově si myslím, že prostě, nevím, víc se mi líbí ti PK, že jsou tu, že mají nějaký řád, snaží se pomáhat lidem, možná mají třeba nějaký blbou historii, dejme tomu, ale ta Sophie prostě mi nepřijde jako dobrý líder, má pod sebou prostě gaunery, úplně takový retardy, teď jsme mohli vidět, že tady prostě zase něco dělal ten Barney, nějaký hovno a prostě celkem jsou víc sympatičtí. Nevím, třeba vám jsou sympatičtější ti přeživší, ale tak hele, můžete se na to podívat na průchod s přeživšíma u někoho jiného, anebo si to můžete zahrát sami, že jo. Já si to asi někdy v budoucnu třeba zahraju taky znovu a pojedu to jenom s přeživšíma. Každopádně teď jsem momentálně jsem se rozhodl, že pojedu s PK. No a jo, tak teď jsem tady odemknul nějaký questy. Zajímalo by mě, jestli by ty questy byly jiný, kdybychom to dali té druhé frakci. Co je tady toto?
zajímavý. Zajímalo by mě fakt, jako, jestli by to bylo třeba jiný teď, kdybychom tu dali jiné frakce, jestli by ty questy byly jiný, ale asi ne, kdo ví. Hakon. Aiden, where the fuck are you? Barney knew Lucas was trying to capture him. Jack and Joe warned him. He could have avoided the trap, but he went into it anyway. That's when Lucas was killed. Maybe we should check out Barney's hideout at the Hotel Tango. I'll make sure the place is safe. OK, takže Hakon, ta Hakon nám to ještě pomůže tady, no ten Barney je takový fishy, prostě on bez tak zabil on toho Lukase a kvůli němu je tady tolik problémů, takže na něj kašlu. Čus, vy mě tady budete hlídat, když tady budu spinkat? To je hezký od vás, to je hezký. Bráško, kámo. Ach jo. Pane bože, dobré, necháme to, já to tady pozhazuju, ať to nekazí renomé tady téhle úžasné hře. Každopádně dáme panové, my si to už dneska můžeme ukončit, protože přeci jenom jsme toho udělali fakt hodně. Získali jsme tady prostě, no to je asi tak jediné, co k tomu řeknu, prostě jsme to zvládli. Dost jsme to tady teď jako osvobodili, tu vodárenskou věž, postupili jsme hodně v hlavním příběhu, takže bych to viděl, že teď asi příští dva díly uděláme zase nějaký ty vedlejšáky. Co jsem udělal? To mě nezajímá. Dobré, dámy a pánové, mějte se krásně, ať se vám daří, uvidíme se u dalšího dílu, já se na vás budu neskutečně těšit, doufám, že si prostě příští díl zase užijeme spolu, budeme dělat nějaký vedlejšáky, doufám, že vám to nevadí, ale myslím si, že ty vedlejšáky jsou poměrně jako zajímavé, že nejsou úplně nějak hrozné, že prostě se daj se, tak bych to nazval. Každopádně, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího dílu a zatím čus.